Je 4:20, jdu pozdě z práce. Na WhatsAppu zpráva píšeš, co děláš. Je 4:20, pozdě z práce. Zeptala si se mě, co se mi včera stalo. OK, tancujem, nevíš, co se děje. Máš zavřený oči a smějej se. Tělo se hřeje. OK, tancujem, nevíš, co se děje. Máš zavřený oči a smějej se. Tělo se hřeje. Občas mám pocit, že tě znám jenom přes grafiku. Jen přes grafiku, jako program. Možná bychom to spolu měli zkusit naživo. Trochu fyziku, ať tě poznám. Jestli si hraješ, nechci game over. Bokama houby, ať můžeme dál. Jestli si hraješ, nechci game over. Je teprv půl a my můžeme dál. OK, tancujem, nevíš, co se děje. Máš zavřený oči a smějej se. Tělo se hřeje. OK, tancujem, nevíš, co se děje. Máš zavřený oči a smějej se. Tělo se